Pestrost folklorní tradice na Břeclavsku obohacuje akce zvaná Mužácké kosení lůky, která je svým obsahem v regionu výjimečná. Pořádají mužácký sbor Půlgarčané z Bulhar a ten pravidelně zve také soubory z širokého okolí. Každý rok má své stálice v programu, ale představují se tu i nové sbory a samozřejmě chybět nemohou jejich zástupci v soutěži kosení louky. Tady tento nápad vznikl už někdy před 20 lety, kdy jsem dostal takový nápad, že by se mohlo udělat kosení louky. Jenomže před 20 lety k tomu nebyla taková vhodná doba, takže až po odchodu stanečního souboru Hrozének jako starší jsme potom založili mužský sbor Půlgarčané a tam na to právě bylo to dobré prostředí. A kde jste vzal tu inspiraci? Někde jste se s tím setkal nebo to byl váš nápad? Víte co, bylo to takové, jdete kolem trávy, vidíte kůšček lůky a říkáte si, co kdybychom udělali kosení. Ono to kosení v podstatě existuje, jo, ale tady toto bylo takové to naše. Mohl byste nám představit dnešní program? Dneska se nám tady vlastně sešlo 10 souborů, jsou tady dva ženské sbory, máme tady dětský soubor Hrozének a nejdál, co nám vlastně dneska přijeli, tak je to z maďarského Bakonšarkány, je to partnerská obec. Mezi ty soubory, které se mužáckého kosení luky účastní pravidelně, patří výběr z bobulí z Valtic. Rádi si společně zaspívají, zavtipkují a ani ručního kosení se nebojí. Lebo sa ti roztrot. To je poměrně unikátní formát té akce o kosení luky. Setkala jste se s ním někdy a jak se tu cítíte v Bulharech? No my vlastně to také známe jenom z Bulhar. Už jsem slyšela o tom, že někde v Buchlovicách je kosení, ale tam my nejezdíme. No je to zajímavé, je to jediná akce, která začíná asi tak v 8 hodin ráno. To ocení každý divák. A jak se na ní připravujete? No my se na ní připravujeme tak, že zháníme, kdo má kosu. A to se tak domlouváme a třeba zjistíme, že nikdo, jako letos, tak si pak zháníme, kde si půjčíme, ale naštěstí nám tady vždycky rádi někdo kosu půjčí. Jinak některé ženské kosy tu mí, no, zkoušeli jsme si to, ale mě to moc nejde. A já jsem si všimla, že máte novou členku, mohla byste nám ji představit? No, Anička Drobiličová, to je taková mladá vnučka a dcera vlastně dvou našich členek, Anička Drobiličová z Lohovca, protože oni se přestěhovali do Lohovca, tatínek je z Lohovca, takže je to velká posila, musím říct. Poprvé se tu naopak představilo sdružení přátel, dobrého vína, hudby a tance z Brna. Od mládí jsme se s kamarády scházeli ve sklepě v Žeravicích u Kyjova. No a tam jsme tak nějak si neustále probroukávali nejrůznější písničky a vždycky jsme měli problém, že nemáme muziku. Vždycky byla problém muzika, což je do současnosti, jo? Prostě mít ukovanou muziku je velká výhra. A tak jsme si říkali, že to musíme nějak vyřešit, takže víceméně jsme neustále zpívali takzvaně a kapela. To nám vydrželo do teďka a když máme obyčejnou flétnu nebo harmoniku, tak jsme rádi. A stačí nám to a 25 roku takhle žijeme. Každý z přítomných souborů si sebou přivezl svého zástupce, který se zapojil do soutěže v ručním kosení louky. Soutěž po celou dobu bedlivě hodnotila odborná porota. Denisa Homolová nám prozradila, podle jakých kritérií. Kosí se na čas, 3 minuty, hodnotí se délka úseku pokoseného a samozřejmě i kvalita, to znamená výška stébla, aby opravdu bylo pokosené co nejvíc u země, aby ta výška byla minimální, aby se žádné stéblo nenechalo. Dnešní soutěž už je za námi, jak byste účastníky zhodnotili, jak jim to dnes šlo?
No, byli opravdu velmi skvělí. Řekla bych, že ženské šlapaly na paty, neli, že předběhly chlapy, že opravdu, ale bylo to výborné. Všichni byli velice připravení, měli všechny nástroje nachystané, takže bude těžké vybírat toho vítěze. Ačkoliv pro porotu nebylo snadné určit vítěze, nakonec se jim stal Libor Měřínský z Žabčic. Připravoval jste se nějak speciálně na dnešní kosení luky? Ne, nepřipravoval jsem se speciálně, seču málo kdy, ale jenom tak pro radost a protože mám větší zahradu, takže v zahradě něco tak jako poseču občas. Takže zkušenosti s tím máte, nové to pro vás nebylo? Ne, pro mě to nové nebylo, každý rok právě, než bych tam motorovou kosou dělal někde v zahradě, a nebo máme, v Unkovicích máme krásná luka, kde se seče tráva a kolem stromu, tam neprojde technika. Takže tam kolem toho, když člověk přijde opravdu ve 4 ráno, tak to něco nádherného s kosou tam pokosit, než teda pustit motorovou kosu. Jak říkáte, kosit ve 4 ráno je určitě jednodušší než takto dopoledne, kdy už je sucho. Jaké byly dnešní podmínky? Dnešní podmínky byly úplně nejhorší, jaký mohou být. Dneska a včera nebyla rosa vůbec ani celou noc, a natož ráno. Ráno je to trošku chladnější, tak je to něco lepší, a kolem poledne to už je jak suchý ta tráva. To jsou prostě nejhorší podmínky, které jsem vlastně, teď by se nemělo sít, tak to řeknu. A jaké jsou vaše dojmy z této akce, z tohoto formátu? Je to krásný, jakože tady místní to pořádají, tady to, že je to samozřejmě to prostě zábava, a potom to pospívání, no a ti chlapi se sejdou, že, takže jako je to takový jako dobrá akce. No. Pokud si člověk na to čas udělá, tak je to určitě příjemná akce.